Drahá sestra, jestliže jsi připravena přístupem zvěřejně před zde zhromážděnou církví, složila se věčné síly. Všemohoucí věčný Bože, já, sestra Maria Zdislava Staňková, vědoma si tvého povolání a plná důvěry tvé nekonečné milosrdenství, toužím ti zasvětit celý svůj život a následovat Krista po příkladu nejsvětější Panny Marie, služebnice Páně. Proto v přítomnosti zde zhromážděných sester slibuji, tobě Bože, do rukou generální představené Matky Marie Josefy Lejk, po celý život zachovávat čistotu, chudobu a poslušnost podle konstitucí kongregace sester služebnic nejsvětější Panny Marie bez ospvrny počaté. Z celého srdce se ti v kongregaci zcela odevzdávám a vynasnažím se, abych na přímluvu neposkvrněné Panny Marie dodržela věrnost milosti Ducha Svatého a obětavou službou Bohu a církvi dosáhla dokonalé lásky. Amen. Na noc udzielonej mi władzy przyjmuję w imieniu Kościoła Twoją profesję wieczystą, złożoną w zgromadzenie sióstr urzędniczych Najświętszej Marii Panny Niepokalanie Poczęte. I proszę Boga, aby dał Ci łaskę wierności w dochowaniu złożonych ślubów do końca życia. Amen. Po vzoru nejsvětější Panny Marie, která při navštívení Alžběty vyspívala Bohu svou chválu za velké dary jeho všemohoucnosti, zaspívá nyní sestra Zdislava píseň radostí a díků vzdání za dar povolání do zvláštní služby Bohu, církvi a bližním v kongregaci sester služebních.